Máte zmatek ve svých klientech? Pošlete jim třeba pozdě e-mail a uteče vám kvůli tomu zakázka, nebo neodpovíte na e-mail, který jste měli, nebo prostě nevidíte na vaše zaměstnance, co s těma klientama dělají, tak potřebujete dobrý a kvalitní CRM, kde nebudete muset utíkat do fakturační aplikace, do SMS-kové aplikace, do komunikační aplikace, do e-mailových klientů, prostě všechno různě rozházené a přitom se nemůže nic najít. Pokud toto zažíváte, pojďte se podívat, jak to máme my v CodeFlow. V záložce klienti budete mít všechny klienty pohromadě. Můžete si k ním přidávat různé štítky, můžete je dávat do skupin, do různých projektů. Jo, budete na nich pracovat. Pak kolik je vyfakturováno, přijaté platby k zaplacení. Různé věci můžete nastavit a všechno v jedné aplikaci. Můžete jim odeslat fakturu. Když se přijme faktura, hnedka to zde uvidíte. Můžete jim napsat mail. Přímo z téhle aplikace a ten mail vám přijde zpátky do téhle aplikace. Prostě všechno pod jednou střechou. A to pro business je velmi klíčový, abyste neměli roztřištěnou pozornost a hlavně, aby vám nic nezapadlo. Takže pojďte vyzkoušet CodeFlow právě teďka hned. Přihlásit se do zdarma demo verze je velice jednoduché, je to jenom pár kliknutí. Tak pojďte na to právě teď.